Ahoj! Jo, ahoj, milí diváci, ahoj, milí youtubeři. Vítejte v mý myšlence číslo už 2. Ano, už máme číslo 2. Teď si říkáte, číslo 2? Wow, what? Nikdy jsem myšlenku číslo 1 neviděl. Ale já to nebudu prodlužovat, aby to netrvalo 15 minut jako vtipy, které se nepovedly. No, hnedka na začátku bych vám chtěl říct a varovat, to hlavně, varovat velkým křičníkem, že jsem včera dostal takový echo a tam bylo napsané, já vám to řeknu, abyste to pochopili, že nějaký dítě bude stát na ulici, vy kolem ní půjdete a začne řvát. Vy si zeptáte to dítě, co je? Proč tady řveš? On ukáže, kde bydlí a vy řeknete, že chcete být hodný, tak mu to chcete ukázat. Vy s ním půjdete a oni na vás někde počkají a unesou vás na orgány nebo na výkupný. Když si to nepochopili, tak vám to řeknu ještě jednou jinak. To dítě je volavka. Oni si tam někde čekají v koutě, počkají si, že tam budou, pak vás čapnou, nějak vás ucpějí a odvezou na orgány. Mají to pěkný prachy. Tak, dneska bych se myšlence 2 chtěl věnovat dětem. Zase budu trochu smutnej, trochu to. Chtěl bych říct pár údajů. Dítě je vlastně nejkrásnější dar, co může potkat pár, ženu a muže. No, je to vlastně logický, jo. Jenomže některé děti, víte co, tak vám to řeknu, některé děti jsou chudáci, protože matka je týrá. Matka je prostě to, ale já nechápu. Když si to dítě udělám a říkal jsem si v srdci, chci ho mít, tak proč ho mlátím? Proč ho dělám otroka? Proč si myslím, že dítě to je chyba? Já vám říkám, to je chyba. Ano, druhá věc je, to se stává velmi, ale velmi často, že jednoduše dítě bude mlátit rodiče. Ano, je to smutný, stává se to. Je to parachant s prominutím, ale horšího to je, když matka mlátí. Vy si ptáte co? Ale já vám to takhle říkám. Protože když matka mlátí dítě, jenomže když dítě mlátí matku, je to chyba v rodičích. Ano, teď někdo řekne, za to může Facebook, za to může televize. Ale ano, může za to. Ale tak za ten Facebook nepouštím. Tak ho nepouštím za televizi, když vím, že to kazí. Tak se s ním budu věnovat, budu to. Ano, teďka jsou začne workoholici, kteří mají děti a prostě a jednoduše ho posadí za televizi, se kouká na Kubru 11, na Velká Texas Rangera a tam vidí, jak se pere a on řekne, tak to taky zkusím. No tak půjde do školy, vezme spolužáka, toho zmátí a ředitovi řekne, no co? No co, říďo? Viděl jsem to v televizi, tak proč bych to nemohl udělat tady? Takže proto říkám, že to je rodičů vina. Rodičů, ne toho dítěte, ne. Dítě to nemůže. Ano, dítě to může, když vás bude potom mlátit, to je tak smutný, ale je to tak. Ale, ano, dítě vás bude mlátit, ale proč? Protože jste se ho nevěnoval mládí, nevěnoval jste se ničemu. Nevěnoval jste se prostě, já nevím kam to, no. Nebo moje matka je taková, že prostě za všeho viní Facebook, ano, televizi a hlavně Facebook. Ano, může to do Facebooku, ale tak prostě rodiče prostě nebudu pouštět. No, to je, no, takže to. No, pak další, hold život, a je to tak, když rodiče přežijou svého syna. I to se české, no nejenom české, to se prostě stává v tom světě, ano, i to je smutný. Když on umře pes, je to taky smutný, ale když rodiče přežijou syna, nebo dceru, dítě okolo, tak je to o to smutnější. Já tady natáčím myšlenky jenom proto, aby jsme si uvědomili, co to vlastně děláme. Minule jsem to říkal, jak se chovají k sobě lidé, dneska jak se chováme k sobě jako, no prostě je to tak. A my na tom asi nic nezměníme, že jo. Tak vás prosím, když si udělám dítě, tak jednoduchý body si zapište. Nepouštějte to v 10 na Facebook.
nepouštějte na televizi, koukat si, jako bude 11 volkrát, nic. Prostě se mu hrajte, budete mít peněz, ale odejděte z práce, ale doma vás čeká to pravý překvapení. Když vám dítě řekne první slůvko, tati, mami, je to krása. Nebo když poprvé čůrám na nočníku, nebo když si poprvé počůrám na plínce. Je to úděl života. Tak prosím vás, je to tak. Takže tohle je pro vás, abyste si uvědomili, že dítě, jak se ho vychováte, tak takovýho budete mít.